říkám si, kurva, já jsem dobrý, já jsem frajer, ale já jenom dělám píčoviny, kecám do vařečky, vole, dělám píčoviny a hraju si, no dělám makroviny, no kecám, já v hlavě toho moc nemám, ale rád si s váma zahrávám, protože pak takovej kanec tady chodí, má foťák a dělá, že já mám v sobě radec, že já umím rapovat, že já umím čekovat, že házím dobrý rýmy, ale žádný můžu pohrávat a ty mi neskákej do řeči, nejseš na řadě, nemáš mic, seš dole, sedni si, vole, ty seš reportér a musíš dávat pozor, abys neztratil, abys měl ve správný čas svůj strike jako útok, vyfotíte správnou chvíli, chápeš, jako 5. míli, jako Eminem, chápeš, Eminem, žádnej čurák, to je man, to je frajer, ten umí, ten dává, ten má follow, ten má stream, to není žádnej špatný člověk, ten má denim, ten má všecko, ten má anglický slova, to není sračka, to není jak televize Nova, ten má aktuální informace a podle toho dává, devalvace, inflace, všecko dává, má všechny slovník, všecko umí, všecko dává, všecko porádí, vede americký tabulky všech hip-hopových světů, ale až přijde na to, až přijde do toho, až přijde do světa rapu, tak já ho pozvu k nám, pozvu ho na Děvín, pošlu ho do zdravýho světa rapu a porazím ho, pošlu ho do Modrýho dolu, bez bod, bude mrtvej, bude zmrzlej a teď teprve porozumí, co to je žít v reálném světu.